Dobře, ale dobře, Peťo, taky dobře v náběhu. Helčo, ten prostě zastavuješ, Helčo. Helčo, ty máš super myšlenku, a ne, už ji zastavíš. Hej, to ví. No a je to tady, takže pokuta. Hlavně rozsvičí. To je hlavně všichni, chceme střílet. Peťo, blíž, Peťo! Peťo, ber to! No, pítí, co? Pítí, jestli mi podáš, prosím. A pojď za mnou. Proč? Peťo, dovol, hráčky, ne do soubojů! Jo, kámo, díky, na rozhodčího. To já jsem asi to nevěděla. Je to kvalita. Hele, hele. Je tam. Kde stojí? Ne, 7. A jo, vlastně ještě možná nedává. No, oni tam jeden gol zapomněl dát, tak nevím, jestli jeden dole. Renčo, kdo to tady byl? Já jsem šel na Barčovku, tam měl krásný rozebil. A ona dávala si nějaký zbytečný dostane. Ne, tady někdo se vyjel. Nebo než poslala, já jsem tak hodně, jak jsem poslala. Ale to je prostě dá. Ale to jsem tady zase pomalej. Pak to nebude. To je možný, že jsem jako by tě říkal, že to, ale neslatila to, jo, ale že se to dalo. Bacha! Dobře, Šáry, dobře. Stej, neslatila. To nejde. Ne? Tak to... Tak musíš tím volat. Sára. To bych možná mohla... No ne? Ne. Ještě Linda. A já vlastně jenom obrázek. Aneška. Nevadí, já jsem taky zpětala. Jo. Ano, z jedničky. Tréňo, No. to už je 7-0, ne? Nebo 6-0 teď? Teď to sedí. Teď to sedí? Jo? Jo, 6. Tak... Oni tohle moc utáhli. Jsme stejně dobří jako dorostlí. Pojďte se hýbat. Tohle podle mě hrozně utáhli. Kdyby tady tohle utáhli, tak to můžou jít i nahoru, ale on to podle mě hrozně utáhli, to nejde. A jak se to povoluje? Já nevím, jestli kvalitu, nebo kvalitu. Tak nechci otáčet, když to spadne. Podrž mi to. Podrž to. A jde to dělat. Nepaluj! Ne, tak nevím. To ne... Hej. Není? To nejde dát takhle dolů. To nejde takhle dát takhle dolů. Na koni. No, jakože mě to jde jako fakt málo, to jde jenom třeba jako tady u toho. Ale já jsem to moc nedělala. Radši. Takže to nejde. Děkuji. Tak. Dobrý, ale dobrý. Teď jsem to tak dobře nastavila, že to je hezký. Ty krávo, Aneška, pojď sem kam jdeš! Ty vole. Škoda. To může být dobrý. A jo, já to zapomínám. Ale tohle děláte jedno. Kurva. Dělej, pořádně se rozsvištuje. Přišel si rozsvištovat. Ty už zase myslíš na večer, ty vole, úplně nějaký jiný cviky tady dělá. Kam jde večer? Kam jde večer? Do strany. Ano. Já jsem to prostě přiblížila a oddálila, ale to oddálně bylo tak smutné to přiblížení.
Já jsem myslela, že dají góla, totiž žádnou hovnu. To je profesionální kameraman. Víš? Asi se tím budu živit, hele. Ty kráva, to je to posral, kasára. Ty piče. Dobré. Nejlepší je, že ono to nejde tak rychle tou kamerou, když je otáčet. Jančíš, ty vole. A Jan. Tam ona i docela dobře mluví, ta Šárka, že jako fakt dobrý teda. Jaká Šárka? No to je ona Šárka. Jo. Já si říkám, ty vole, jaká Šárka ve hřišti. No brázdy. Nás je brázdy. Ty vole, faul. Ale mě tam ta borka zašla asi 3krát, ty vole. Ty pičo. Ty vole, hele. Pojď, hele, vem jí. Posuneme kůži na prostřed. Já tam nejsem. Píši, tady. Počkej, já jsem chtěl... Píši, běž na prostředek. Já jsem prostě tady tyhle věci. Dobře jsem moc dostal nakonec. Tak pojďte. Takže máš na sobě 2 vrsty a už tady ne, Tak počkáme. No se zahřeješ, když budeš běhat. Hoď tam sprintík a budeš zase Takže zahřát. Aneška s tou. Ne, na sobě bude hrát. Routi. Teď to musíš pohlídat, jo? Je to vážné. Hele, čahnej. No. Dávaj to. Tak pojď, vystříháme. Terko. Na prostředek se zatáhní. Víš, teď bych mohla už to možná dělat svým záběr úplně zblízka, ale... Linda, nastup teda. Helčo, doleva. A Rejča zůstane. Jo, no to bude mít na maturitní video, vole. Ale si chcete natočit maturák, řekněte, já jsem z toho super kamerku a půjdu. 1 hodina a půl, ty vole, sestřih, víš co? Česká lípa, dolů. Co oni tak dělají? Hej, beru, úplně jsem vás rád. Zakej to, Lindo. Kámo, sorry, že to úplně zbyli. Kesalo, Lindo. Pohej, seš tam vidět. Nechalovat. Pohej, seš tam vidět. Jej, Ale děti času. a to nemáte, no ne, širokou úhled. Nebylo, ale tak byla tak jako trochu... je tady ještě No jakože můžu kamera. to ještě oddálit možná. Aha. Jo, ještě to jde oddálit docela dost. Ale to pak na hovno. Jo, když jsem se takhle, jakože... Takže bych to mohla víc, že řekl, že? Ale oni jako pustí na stranu. Já to dám takhle asi. A tě vidět zhruba, co děláme. Že to máme tady ještě, když Já, tak ty přijde, to moc můžeš rozumíš. pohyb, ale... My tady tak ještě jsme, ale jenom stres. Jdu tam vidět. Ne, Tak co, Kači? super. Možná jíme zase s tím bavíme. Kači, jdi na hodnocení. Já se ho kickbait. Já bych hlásit komentář, chceš? Jo, pojď. Co tam není pojď sedět, ale je dobrý. Rejčo, od liney. Teď se Renča pere jak drak. Renča se dále pere, dále se Nefaluj, pere. nekopej. A snaží se jí vykopit. Jako brambory. Jako brambory vykopává na poli. Pracuje na svém políčku. Pojď, Helča zpracovala balon, ty vole. Ale do breaku. Neskutečně, Pojď do breaku. Neskutečně Ankara, holča. A posrala to. a dobře, Helčo. Dobře, Harry, dobře vykažení, Helčo. Hodně nepůjdu tomu. Já bych jsem dělala, teď to bych dělala. Druhý komentář skončil, už to nebaví. Aha. A už chci dohodit Renata. Jak se jmenuje, co budu, No, zházmel. Hej, já házela třeba 30 aut. No, prostě mi nebaví házet pořád auty za sebou, že jim to pořád dávají do auty. Tak když se házíš na hovno. To není pravda právě. Jen vy to neumíte prostě dobře to. Pojď, dej. Hlavně už tady něco hlásí a nevím co. Jenom stojí, Rejčo. Nevím. Ale můžeš do hlavy, to můžeš. Nevím, co to vás znamená. No tak to nevím, ale... Offside ne, vole. Pojď Renatka. Jo, rychlejší. Dobře, Reni.
A jdi pokračuj, Remčo. Dobře. Že tam tu nohu má. Tak na poslední chvíli, ale je tam. Jako já nevím, co to znamená to R0, ale jako jinak dobrý, no. Tam je 0 hodin, 0 minut. No, taky nevím. Jo, Radunka! Ty pičo.